Krásné odpoledne, vážení přátelé. Já musím říct, že teď mi teda přišel dotaz, na který jsem čekal a divím se, že nepřišel dříve. A to je, když teda se bavíme o inflaci a klusavé pádivé inflaci, která teď je v České republice a nejenom samozřejmě v České republice, ale v celém světě, tak to, že já vykládám, jak k tomu dochází, proč se to stalo, že to bylo plíživé, že jsme nechtěli po těch politicích větší odpovědnost a že se nám samozřejmě to líbilo, že ta doba té konjunktury vypadala jako nekonečná a že tentokrát nepřijde ten klasický kapitalistický cyklus a pokles, no to je jako jedna stránka věci, ale samozřejmě jaká je ta léčba téhleté inflace, kdy hrozí několik jevů, jako je hyperinflace, nedej bože, jako je stagflace, která je naprosto jasná, ta bude v České republice, to bych se hodně divil a nevím, jak jinak by se teď to dalo zastavit. Tak jaká je léčba vlastně toho, aby ta inflace se zastavila co nejdříve? Já vám říkám na rovinu, že to, co vám teď řeknu, je opravdu jako šokující a říkám to velmi nerád, ale pokud teda bychom měli zastavit inflaci v nejbližších měsících, tak by musela přijít měnová reforma. Nic jiného se prostě udělat nedá. Já tady nechci v žádném případě nikoho strašit, to ani náhodou, ale jediné, čím se dá inflace zastavit okamžitě, je měnová reforma. A když se podíváte do minulosti, tak v Československu to udělal Antonín Zápotocký v roce 1953. Bylo to něco děsivého a spousta lidí přišlo o své celoživotní úspory. A samozřejmě největší měnová reforma byla po druhé světové válce, kdy Erhard neměl jinou možnost, než tu brutální hyperinflaci z pozůstatku Třetí říše udělat měnovou reformou. Tam prostě nebyla jiná možnost. Ale tady ty možnosti pořád ještě nějaké máme a v podstatě ten boj, který teďkon je s těmi větrnými mlýny inflačními, no tak zvyšování úrokové sazby Českou národní bankou, to je sice jako hezký, ale to by se taky k tomu muselo dodat to B, jo? To znamená, že by nesměla ta Česká národní banka zadržovat devizové rezervy, tak jak to dělá z peněz Evropské unie, a hodlá teda asi, to je můj osobní názor, tam potom hrát roli s těmi, řekněme, 2-3 korunami rozdílu, který bude, až ta bublina prostě praskne a ta praskne. To jako je otázka několika týdnů. Jo, to znamená, to euro najednou nebude za 24, bude za 27 a oni ho poté pustí a promění. Jo? Ale to zase znova prostě vyvolá ještě větší inflaci, než je teď. Takže to jako není správná cesta, nehledě na to, že těm exportérům samozřejmě krademe peníze. Jo? To tak prostě je. Ti exportéři, pokud euro zůstane na 24 korunách a nějakých halířích, tak prostě přijdou o 400 miliard korun. Jo? To je holý fakt a ztrácí konkurenceschopnost na trhu, protože ostatní vlády toto nedělají a centrální banky to nedělají. Na druhou stranu to nekonečné tisknutí peněz, kdy Centrální banka Spojených států vytiskla za minulý rok nejvíc peněz v historii vůbec své existence, no tak to je zase druhý extrém a samozřejmě to ještě tu inflaci zvyšuje. Takže v podstatě neexistuje teď momentálně žádný bezbolestný lék na inflaci a určitě to nebude tak, že inflace skončí během několika měsíců. To prostě v žádném případě. Aby skončila pouze tehdy, pokud by proběhla měnová reforma. Takže tímto odpovídám na tento dotaz. Bohužel už se nepamatuji jméno, tímto se vám omlouvám a děkuji vám za to a v podstatě není k tomu co jiného dodat, tak aby to bylo co nejjednodušší a nejpochopitelnější pro všechny. Mějte krásný den, přátelé.